lidi, dneska budeme hrát v Roblox s mým kamarádem a to je... Čau, já vás všechny vítám. Tady je Max Semerák. Jestli mě znáte na YouTube, tak si mi napište do komentářů. Máte to tam dole v kartě napsaný a my můžeme jít na to, tak předávám ti Maxi slovo, můžu do toho mluvit. Jo, no tak jestli vy nebudete slyšet moc Maxe, tak no, prostě já s ním telefonuju přes jiný telefon. A jakoby to je, není dobrý, že telefonuju přes jiný telefon, protože tak vy skoro neslyšíte Maxe. Nebo jestli mě slyšíte dobře, já si klidně zapnu kameru, abyste mě hodně slyšeli, nebo si zapnu hodně zvuk, abyste mě slyšeli. No. Tak přám a ti zase slavu, Maxi. Jo, takže hele, Maxime, co budeme hrát? Já nejsem Maxim. Co budeme hrát? Klidně tak. Budeme hrát Pet Simulator nebo? Ne, Pet Simulator ne, počkej. Tak si zahráme American Hamburg. Jo, já se na něho připojím. Jo, tak lidi a koukejte dokonce tohle videa a bude to fakt nejlepší video, že Maxi? Jo. A ještě jednou tady Maxa máte taky dole v kartě, já jsem viděl jeho videa a v komentářích mu dejte lajky, odběry, zvonečky, mě taky dejte prosím, protože za chvilku se blížíme ke 100 milionů odběratelů, tak... Hej, Maxi. Co? U mě je jenom 12 odběratelů. No myslím, že někde tak kdy mi bude 18 let, tak myslím, aby bylo 100 000 odběratelů. Jo a právě ještě 8 lajků a odběratelů a zvonečků a budu mít už ten 10 milionů odběratelů. A těším se hrozně. A udělám z toho i video, když budu mít 10 000 odběratelů. Udělám video u toho. Slibu. A vám prostě fanoušci moje a Maxe, to prostě uděláme. Že jo, Maxi? Že to uděláme spolu. Takže ty se už napojuješ? Počkej, co? Já ti nevidím, že hraješ. No, já tě připojím. Jo, a to... Tak kámo, to bude dobrý. Poprvé jsem s tebou ve videu. Poprvé. Jo. Tak lidi, já se připojuju. Musíte to vidět. Maxi, ty máš kameru, aby to viděli lidi na tvém mobilu. Jo, čau. Čus, bráško. Bráško. Hele, můj kamarád Max má Robuxy a já nemám, no... Jo, ale no, myslím, že skoro je já budu mít. Takže, počkat. Počkej. Maxi, už si jdu k sebe, no, tobě. Počkej. Můžeme vyrážet za chvilku. Maxi, budeme se střídat, jako, že ty pojedeš první se svou sanitkou a potom pojedeme mojí. U mě není sanitka. Já jsem hasič. A pojedeme potom mojí, jo? No, já mám lepší na víc má kilometrů hodinu.
Takže Teďka natočím na babi. potřebujeme jenom na mojí. Jo, a dávajte tam lajky, jak jsem to říkala na začátku, o 106. Dávajte lajky, aby to pálilo totální, ale vždycky to tam nadejte Maxovi a mě. A hlavně zvonečky, nezapomeňte lajky. A Jo, fakt, to je fakt. a fakt to je nejlepší. Já se těším, až budu mít 10 milionů, 10 000 odběratelů. A fakt to bude nejlepší. Já se na to těším. Budu oslavovat s Maxem, že jo Maxi? Jo, hele, Maxe, a ty víš, že je to, jakoby to má i Cristiano Ronaldo, jakoby on natáčí video na YouTube. To počkej, on byl s náma v té hře. Jak tam byly ty kopální, tam tu hru. Jak se jmenuje ta hra? Jo, kopání do ledech. Ne, Tak to on byl s náma, ne? Tam, na mém serveru. ne. Tam mluví, to byl Cristiano Ronaldo. Hej, a jestli nevíte, že má Ronaldo YouTube, tak běžte mu taky dát lajky. A přeju Ronaldovi, ať bude mít stejně lajky jak já. A počkat, jinou stranu. Takže Jo, už pokud my čekáme na nové zadání, takže zatím můžete dát odběr, like, no a zvoneček přesně. No a Co? cože? A co? To jsem chytrý, co? Jsem nevěděl. Jo. No a pokud my ještě čekáme, tak můžeme trochu pojezdit. A ještě jednou říkám, jestli vy budete trochu slyšet Maxe, tak to je znak, že to... No, protože já jenom hraju na jiném telefonu a telefonuju z jiného telefonu. Pardon, já jsem trošku nachol. No, požár. Nakonec. No, Jdeme. já se vám omlouvám lidi, hodně se vám omlouvám. Pardon, já jsem prostě trošku ochlazený, jo? Co, babi? Babička nám řekla, že jsme dva volové. Aha. Co? Takže jedeme, teďkon je požár, takže na něho jedeme. Ahoj. Víš, proč je za náma policajti? Možná si právě červenou. No, my jsme s týma. Jakoby... A už vždycky zapomínáme... No. Kámo, tak ty stojíš na místě, já to mám strach se lagovatý. Hej, ty stojíš na místě, jej? Já už přijel. Hele, kde je? Co? Ježi tam? Kde? Tady za mnou. Tantaran. To je až tady. Maxi, pojď sem dozadu. No jo, i dřeva. Hele, sem jedou ještě jední hasiči. Hej, oni to mají upravený trošku, oni udělali tu jinou vodu, že jo? No, oni mají blíž tu vodu. No. Ale Max je ještě na jiné straně, jak jsme připarkovali, tak tam ještě je oheň.
Jo, tady taky hoří okna. Kámo, tak tohle, kdyby se nám stalo v realitě, v České republice, tak to by to asi už... No, hele, kdo ještě neví, to já jsem z Ukrajiny. Jo. Dá spavnu, kam tady hoří stromy, chci říct. No, Kam tady hoří všechno. Kámo, to není hodně dobrý. Tam tak tohle v České republice. Kdyby se nám to stalo, tak to by jsem totálně brečel. To by asi brečeli všichni lidi. jo, to je fakt. Jo. A jestli nevíte, že je na Ukrajině válka, tak to vůbec Tam je není vážně pravda. válka. Jo, je tam vážně válka a nevím, proč jsem se teďka zasmála, asi jsem, no, zasmála jsem se, ale není to vůbec srandovní. Vůbec. Hello, Scorpions. Du. Ty jsi v autě? No, teďka Já na v autě sedu. Já v autě nejsem, počkej na mě. Du. No to v autě jseš. Počkej, nejsem v autě. Jseš. Vidíš moje kameru? Já vystoupil. Ty říkal, že ty... Přestaň! Já potřebuji se nastoupit. Doník 1, 2, 3, 8. Pixel Gun 5D. Ale my... Kam jedeš? A? My museli... Policie totálně boural. Jo, my museli být jakoby týma. Jo, ale ještě jsem to nedopovídal. To na Ukrajině je vážně válka, kdo tomu nevěří. tak to vážně, ale není sranda, že jo, Maxi? Jo. A to, že teďka to fakt není ale hezký. A není to fakt srandovní. Chudáci, Ukrajinci, fakt je to nešťastný. Fakt je to nejvíc smutný. A víte, kdo tu válku začal? Já vím. Já to řeknu, Maxi. Začalo to, jak se jmenuje to? Jak se jmenuje ta válka, Maxi? Já nevím, nemyslím Ukrajinu. Maxi, jak se jmenuje ta válka? Která má červeno, Bílá, modrá. Co? Bílá, modrá. Rusie. Ne, Rusie, ne. No, Rusie začala tu válku. Ale vy děláte srandu. Tady hoří. Znovu. No, nevidím žádného ohně. Ježiši, já se zasekl. Hele, Maxi, já něco řeknu na ukrajinsky, takže počkej. Ti, kdo реально не знають, що на Україні війна, то ви ж, якщо ви думаєте, що на Україні немає війни, то ви ошибаєтесь. Там велика війна і українці поки що виграють. No, všechno, Maxi. Jo, a co jsi teďka řekl? Já jsem tě vůbec nerozuměla, ale vůbec. No, že
jestli oni nevědějí, že na Ukrajině je válka, tak oni se to Co? nemyslejí dobře. Že a ještě, že Ukrajina vyhrává. Ukrajina vyhrává? Jo. To jasně, že vyhrává. A víte, kdo je kamarád s Českem? Víte, kdo je kamarád se Českem? Víte, kdo je kamarád se Českem? Jasně, že Ukrajina. Jasně, že Ukrajina, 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 Ukrajina. A budeme zpívat teďka, budeme Česko, jo? No, dobře, no, zatím čekáme na nový postup. Kdo je kamarád s Ukrajinou? Kdo je kamarád s Ukrajinou? Jasně, že Česko, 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 Česko a Ukrajina. A Ukrajina. Dobrý, už to stačí. Jo. Zatím pokud není pokud přesně není nový postup, takže zatím můžeme čekat a když bude nový postup, tak já pnu kameru. Jo, Lidi, už je nový postup, no já čekám na Maxe. už je nový postup. Tak já jdu rychle, ale strašně rychle. Utíkám. Já zatím vyjedu ven. Jo. Tak. Kam já běžím. Tak může... Počkej, stoj, já tam nejsem. Nasedni někam. Tak, dobrý. Nepotřebuješ jenom vedle mě. Kámo, tady byla Bugatti. Co tam dělalo? Jo. Bugatti. Jestli nevíte, co to je Bugatti, tak Bugatti je takový auto, který je nejlepší auto, že jo? Jo. Já se vám zase strašně omlouvám za to kašlání, já jsem dneska nějaký trošku ochlazený, víte? Co? Znovu robotě ty domášky. No. Maxi? No, co? Tady už je hasiče. No tak něco máš říct snad lidem. Co to je? Dostaň tohle. Co je u mě. Jdeme. Takže už byl nový postup, takže teď jedeme. Kam jedeš? Maxi? Ano. Zahrajeme si potom moji hru. Nevím. Maxi, teďka, že si jdeme zahrát moji hru, tak se odpoj. Střídáte se, teď si hráli jeho, tak teď pojí a jdete se tak chvilku spát. Pojď se. Počkej. No nic, my jdeme hrát jinou hru, takže když budeme hrát jinou hru, tak zapnu video. Max. Takže my jsme už ve hře. Nevím ani, co to je za hra.
jestli vidíte Maxovo telefon, tak teďka já skáču a to jsem já tenhle. Já, Jsem protože já, jak ty skáču si teď. udělal server. Jo. Má. Ale Maxi, ty mě vyhraješ. Nevěruju. Vyhraješ, protože máš Klikej, pety. klikej. Klikej. Klikáš? No mám jenom, no budu mít jenom, myslím, že 200. Budu mít. Já mám 330. Mám... No, Počkat, ty s mě vyhraješ. Tak, bojujeme. To dává po 12. Pro kolika tobě? Po jeden. Dá po 12. Tak, jdeme se připravit. Já ti potom dám Maxi trade a ty potom zkoušíš, jak jedeš. Dej mě vyhrát. Utíkej. Já čekám na konci. Já čekám před koncem. Kočka tě zežereme, pro boha. No, já jsem zatím rychlejc než ona. No, tak to znamená, jako, že jsi lepší než ona. Ale asi umřeš. To asi umřeš. No, ona se stává rychlejc a rychlejc. No stává, musíš prostě, Maxi, než já se neodpojím, než já se odpojím, tak budeme hrát furt tuhle hru, jo? Sežere ti kočka, Já je trošku vidím. Ty mě? Já vidím tu kočku. No jo, běžím. Oh my god. Pojď zkusit, pojď za mnou. Zkus a pojď si tady otevírat ty pety. Tady. Máš? Já mám na tady to. To otevři. Takže... Noob. Takže pety. Tak si dám pety zpátky. Pojď. Ty můžeš mi dát trade? No, už jsem zapomněl, jak jsem dával. Počkej. Já jsem zapomněl, tady se nemůžu dávat trade vlastně. Pojď, dělej rychle. Hej. Jsem, že se zvládl. Pojď a nejvíc klikej. Já mám trošku autokliker a já v standu nemám. Lidi, tohle fakt hraje hezky, dobrá. Já tady farmím třeba už o 15. A běžím. Zase kočka. Tak se čekám na tebe. Já jsem už trošku rychlejší. Čekám. Ta kočka nemá na tebe šanci skoro. No, mě sežere. Nesežere. Sežere. Nesežere. Ale Maxi sežere. Nesežere. Maxi, prostě přestaň. Nesežere. Já se nevím, proč zastavil. Nesežere tě, to vím. Já za tebou. Miu. Čau.
No, Já, Ty máš pro změnový deník napисано. mám se tě sežere. ну Що це копи треба на було зробити то, коли Купить почалася скін. школа. Скинек. А ти чому мовчав? Ну, я забув. Ні, ти його завтра напишеш, Йо, я виграв. тому що оцінку поставили. А що ти високо, дофікав? значить, ти маєш і справити оцінку. Ага. Ти з англійського одиничку отримав? Ну да. Кейл є? А що? Ні, кокса. Кокса була собі кок. Кокіно. Макси, пой? Макси, може ще тебе чітко ще з ким? Почекай. Ну, почекай, я... Геле, леді, я се стопну відео. Takže už točím kolo 6. Jo, co ti padlo, Maxi? Oh my gosh. Oh my gosh. Jdeme. Maxi, koukej, jak já vypadám. Hej, suj. Proč se ti takhle seká? Nauka. No já chci stát za tebou, aby podívat. Hej, já chci stát... No nic, jdeme. Maxi. Dejte. Klikej. Klikej. Tam tak to bude jednoduchý, pocka. Maxi. No, A potom dáme tam ten druhý výtah. no nevím. Ten druhý je pak dobrý. Klikej. Kolik máš? Nevidím, protože mám palce před telefonem. Ty hraješ na 4? Pojď. Kam tak ty jsi už teďka dobré? Mluvit na hlas. No, já tě skoro dohnal. No, ještě bukvalně trošičku. No tak jdu otvírat peta. Já jdu to. Jo, spinovat. Yes! Prosím. Raid! No. Hele, Maxi, dívej, jakého peta teďka budu mít. No. Že to je nejhorší. No dívej, to jseš ty. No, to byl ty. Tak čum, jak teďka vypadá, pojď. Počkej, ještě vezmu ještě jedného peta. No, jdeme. Kam tak ty, kde jsi sebral toho červenýho? No, za 5000 koupil. Vajíčko. No, ty máš výbaxu. Jasně, že budu lepší. Maxi, že budu lepší teď. No, nevím. Možná. Možná. Pojď. Tak. Jo, jsem furt lepší. Bye bye. Jak? Nevím. Jako Hej, ty fakt máš nevím. Hej, ty máš autoklikro. To Ne, neplatí. Jo. jako fakt nemám.
Má to Takže celou dobu. a Oh shit. ale Maxe, a jak tady dělat rabbit? Jak jako? No jakoby tohle. Rabbit. 10 rabbitů. Kde seš? Hej, mám Tady. stejnýho. Jdeme. Rabbit? Maxi. To musíš 10krát rebetnout. I třeba milionkrát, nebo o nekonečnokrát. Poslední mapa je na nekonečnokrát rebet. Tam tentokrát si byl Hele, a ten ještě jde, takže může nás zabít. no. Nemůže čum. Jsem rychlejší. Protože já myslel, že on nás sežere. No tak bych já byl první. Hele, tak jak dělat to? Rabbit? Jo. Jak tam je to napsané? Rabbit? Kde? Vidíš moji obrazovku? Ne. Je tam dole, jak tam je vidíš jak tam je to kolečko, ty dvě šipky. Vedle no. No, tak jak tam je napsaný rebihe. Máš? Já už vím, kde to dělat. Potřebuju ještě 1000. Pojď, jdeme. Počkej. Koukej, jako mám já kočku. No, počkat. Vidíš, jako mám kočku? Maxa, vidíš? Jo. A mám lepší pytel než ty. Maxi! Přečte kousek. Boga toho ne... Dělej! Pojď. Kam já si myslím, že teďka bude douč. Že teďka bude. Co ty? Taky. Mě to má prospět, co? A pojď. Já budu. Měli a jdeme spát na psy. Expert, 12 minut. Jak? No mám rychlost 5000. 5000? Jo. Jak? No takhle. Musíš koupit lepší pety. Hej, ty máš lepší. Nekoupuj si žádný ty. Já mám jakoby jeden za tolik a 2 za tolik. Nemůžu jednou otevřít. Bylo otevírat to. Ale Maxi, vpni si obrazovku. Ale ty nebudeš ji vidět. Oh shit, co mi to padlo. Co péta. Ale Maxi, myslím, že už končíme s tím videem. Jo, já mám nejlepší teďka pety. Jo, takže lidi, čau. Myslím, aby vy se vyspali, nebo
vy přišli ze školy teď, no kdy video vyjde. No a... To už jsme teďka byli ve škole. Zítra jdeme do školy. Já zítra nejdu do školy, protože já jsem trošku nachlazený a bolí mě hodně v krku. Takže zítra nepůjdu moc do školy, protože dneska... Bye bye, já byl první. Ne, já jsem byl první. No takže všichni čau lidi. Dejte odběry, dejte lajky a zvoneček. Všechným čau. Ahoj.